Milí klienti cestovní kanceláře Fisher, jedním z nejkrásnějších hotelů v naší nabídce je jistě hotel Atlantis The Palm, který leží na umělém palmovém ostrově. Legenda o bájné Atlantidě se stala jistě inspirací pro architekty, kteří navrhli tento rozsáhlý hotelový komplex. K areálu hotelu patří venkovní bazény, terasa na slunění a taky tropická zahrada. Klienti hotelu můžou využít neomezeného vstupu do vodního parku Aquaventure. Snad nikde jinde na světě neproplujete obřím akváriem s hejnem žraloků. Hotel Atlantis The Palm je opravdu rájem pro děti. Získá si je nejen akvapark, ale třeba i možnost plavání s delfíny. Nechybí ani dětský klub a další atrakce. V hotelu Atlantis The Palm uvidíte největší akvárium v této oblasti. Plave v něm více než 60 000 ryb. Fascinováni budete určitě i z tajemného labirintu akvárií Lost Chambers. Pro gurmány je tu 17 restaurací a barů. Některé patří k absolutní špičce světového kulinářského umění. Hotelové pokoje Deluxe jsou ve stejném stylu jako celý hotelový komplex. Jsou tu však i velmi exkluzivní pokoje. Momentálně se nacházíme v pokoji Lost Chambers Suite, který má 3 patra a v jednom z pater budete mít výhled přímo do obřího akvária. Pro milovníky sportu je v hotelu Atlantis The Palm potápěčská škola. Je tu také moderní fitness centrum. V jednom z nejlépe vybavených spa si můžete vybrat z široké nabídky procedur a masáží. Atlantis The Palm vám splní každé přání. Pokud ho s naší cestovní kanceláří navštívíte, bude to pro vaši rodinu zážitek na celý život.